CIIE nám pomáhá více porozumět čínskému trhu, čínským zákazníkům a pomáhá nám to i zlepšovat na základě toho vlastně naše produkty a služby s tím spojené. Strategicky nás to utvrzuje v tom dlouhodobě investovat tady v Číně a provozně vlastně jsme zlepšili, pomáhá nám to zlepšit dodavatelský servis našim zákazníkům. Když jsme začínali jsme vlastně s malým stánkem, postupně se náš stánek rozšiřuje s tím, že nás to utvrzuje v tom, že vlastně máme důvěru v čínskou ekonomiku a chtěli jsme tady dlouhodobě působit. V Číně jsme se naučili, že produkty musí být součástí běžného života běžných lidí. A tohleto bychom vlastně, a zároveň komunikace se zákazníkem musí být na nějaký emocionální rovině, musí to mít svůj příběh, ty produkty, aby to oslovilo ty potenciální zákazníky, který vlastně chceme my jim to nabídnout, ty naše produkty, a nechceme, aby zůstalo vlastně u nějakých základních rysů toho, ale chtěli bychom to jakoby implementovat na ty místní zvyky té dané země, toho regionu a přizpůsobit těm zvyklostem té země.